A v tomto okamžiku byly vodnosti dnešního květného semináře na 18.42 startovat po číslo 8 a po číslo 8 a jenom ledeně vstoupil do boxu a startoval do čladosti, ho přichází práce po startu Bohemia, za ní na druhé pozici zahajuje Jostich Lorej, dále je tam z vnějšku Saraceny a Dopiokuore, následují pak Belten a na posledních pozicích bez třmenů jedoucí žokej je Pavel Hlavatý na Archie Comicsovi a na posledních pozicích spolu s tím také Holanda. Sedmička aktérů tedy za polovinou protilehlé roviny míří v mědě 1200 metrů. Čele Rostyho se usadila Bohemia zástupně stáje s jezdcem Petrem Foretem. Na druhou pozici se vnížkem posunul debitující Saracenian, zástupce stáje Řečín, předsedle jezdec Andřej Velek na třetí míčky, pak cvála podobaný jeden favorizovaný Lorej. Zástupce stáje Jesov, sedle Jogi Jaromír Šafář. Na čtvrté pozici délku za Lorejnem je na bariéře Dopiokuore, reprezentant stáje Victor, sedle Jogi Zlatokouka. Na páté pozici průběžného pořadí je potom Pelten, reprezentant stáje Anakony Kaloubka, sedle Jogi Kaloubka. Předposlední šestá v kontaktu s ostatními je Polanda. Zástupkyně stáje Laten, sedle s jezdkyní Ingrid Kopitovou a daleko za polem je pak Archie Comics bez šance na to, aby zasáhli do boje v tomto dostihu. Oni budou točit do cílové roviny, do závěrečné šestistovky v čele dostihu Bojice Bohemia a Saracenian. Saracenian se teď posouvá do vedení a přebírá stopu u bariéry. Saracenian v čele na druhé pozici se objevuje favorit Lorraine, dále na celý místě před dráhy. Delten z knížku dopije Kuore, dále Bohemia, která odpadla z budoucí pozice. Nicméně 300 před cílem je to už Lorraine jako favorit dostihu, který se prostavil přes Saraceniana. Z knížky se ale snaží zaútočit Delten. Lorraine a Delten na první dvou místě včetně Saraceniana. Na čtvrté pozici si už je u bariéry Holanda, ale ještě nebudu před cílem, ale to bylo zhodnit to. Díky od úvodního dostihu se stane favorizovaný Lorraine, zůstává je se s hodněm šapářem. Na druhém místě Delten, třetí potom pro krátky od Saraceniana. Čtvrtá Holanda a na pátém místě Dopiokuore. To byl favorit.